dneska tady natáčíme s Přemkem, ten tady papá pendreky. A hrajeme schovku. No. A já jsem tu taky. No, takže já se budu schovat. Já budu. Alex se bude schovávat prostě a já budu hledat. Jo. A řekneme si pravidla. Nesmíme do obyváku, což je tam. No. A ještě, pojď za mnou. No, pojď. No, pojď, Kloušku, no, pojď. No, pojď. Třeba. A semka. Tam nesmíme a ještě je semka. Jinak můžeme kam chceme, ale ještě něco. Ještě jdeme po schodech a nesmíme tam ven. Nesmíme do tohoto pokoje, tady rožnem. Nesmíme do tohoto pokoje. A semka můžeme a... Do posilky můžeme. Tady je posilka, tady máme posilku. No, tady. Tady dělám gym. Že jo? Jo, tady máme gym. No, tak jdem. A semka můžeme. A tady je chodba, tady je mého táty klopka. Také čuňátko. A tady máme zahradu, kam můžeme taky. Tady rožnám si světlo. Jestli rožnou světlo spadne, no dobrý. Nemám radši natáčet, já bylo by to zajímavější. Já nevím. No tak ty. Tady máš kamerku. No. Takže do kolika minut mám počítat? Asi tak do 30. Do 30 jenom. Jo. Ok, a mám se tam zavřít? Nevím, jak chceš, ale Ok. říkej nahlas. Tak zdar. Tak lidi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cože? 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Přepiko, zapiko, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát, nazdar. No. Vím, nube! Hej, tak to je blb. Prominutím, ale ne venku. Já jsem slyšel za prvé schody a teď že bude ještě venku, tak to je debe. To bude mega easy. To nemá šanci. Tam ještě nechal otevřené dveře, no tak to ne. Vidíte. Nevím, jestli to jde vidět. Máme taková bílá věc. A nevím, jestli to je ono, myslím si, že jo. No, ona tady. Jo, tady pinka, tak jdeme ještě jednou. Budu počítat tu. Jo. No, ty budeš ale hrát. Do kolika ne? Maky, ty počítáš. Do kolika ti? Nevím. Do 20. Do 30 more. Tak jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, tady jsem lidi, 25, 26, 27, 28, 29, 30, dám ještě asi tak 10 sekund. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Tam jsem já a vy lidi. Ahoj.
No tak jdem, to bude hodně těžké. Ještě bude tu? Ne? Já nemám ho. Dám se boty. A jdeme na omů. Někdy uděláme i havitůr. Třeba. Nejsi tu? Když bude podpostavit, tam bys nevyšlo. A radši to mám. Rozkoumám, tam není lidi. Prostě tady je můj počítač. Já jen točím své videa. Ahoj. Tady máme přemývka. A to bude v tomto videu vše, takže čau lidi a zdar! To je všechno.